Ahoj, opět jsem Lásí, doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Budeme pokračovat našem putování vesmírem s kyrianským domíniem a na úvod máme samozřejmě zase pár požadavků na pojmenování. Takže začneme tím, co je jednodušší. Na Birzunu máme tady náš Frontier Outpost, který zajišťuje spravedlivé rozdělení hranic mezi naším domíniem a Obadiny, tady velkou obadinskou hegemonií, která se trošku roztahuje na naší východní hranici. Jestliže teda ve vesmíru je něco jako východ a západ, jakože ne. Takže tento outpost tady hrdině stvrzuje naši hranici. Problém je samozřejmě v tom, že tenhle outpost jako takovej sám toho moc nic neudělá, kdyby na nás zautočili lodí. Takže by bylo fajn tady postavit nějakou defenzní platformu. Defenzní platformy ovšem vyžadují poměrně dost energie a tu energii si jaksi nemůžu moc dovolit teďka. To je dva energy kredity a to je vlastně všechno, co mám teďka do plusu. Takže to nemám už vynalezený? Nemám ještě vynalezený, dobrý. Takže to teďka jaksi nebudeme řešit. Hele, počkej, nemůžu dát medium deflektor a velký fusion. To ještě nevystačí, sakra. Než to by to udělat třeba, to by vyšlo pak úplně na stejno, že jo, když dáme. Takhle to je 200. Ne, to bude 225, že jo. 225, takhle je to lepší. O 25 bodíků máme víc štítů. No ale cenově je to, počkej, 255. O 10 minerálů. 10 minerálů zaplatíme víc a získá nám to 25 štítů. Na to prdíme, ale tu platformu teda zatím stavět nebudeme. Ovšem, tahle stanice si zaslouží pojmenování a to pojmenování bude Pride of Birzun, tedy pícha Birzunu. Takže náš tady Frontier Outpost udržuje tuhle hranici tak, jak má být. Ono samozřejmě úplně nejlepší by bylo. Samozřejmě takhle největšími rivaly našimi jsou i Knurval, který jsou docela zajímavě useknutí tady. Já mám pocit, že my se sem nedostaneme, co? Z Kiramu do... Zkusíme to tady proskoumat. Ale mám pocit, že se sem nedostaneme, protože by bylo fajn je takhle odseknout. Oni se můžou teda rozšířovat ještě sem, tady, spíš takhle sem, tady se nikam nerozšíří, tady nic není. Docela blbě jsou zaseknutý, jak se jmenuje, Husko Star Combine, tady prostě nemají nic vůbec. To je fakt nechutný, chudáci. Tady jediný vlastně jejich možnost, jak se rozšiřovat, je tady tyhle ty systémy a sem, což se mi tady moc nelíbí, ale budíš, a tady je dlouhá vzdálenost mezi jednotlivými systémy, tak je to v pohodě. A ti Obadinové, ty můžou... Tady taky pustý prázdný, hele, tady v téhle části, tady jsou strašní mezery mezi jednotlivými těma systémama. No, samozřejmě úplně nejlepší bylo, kdybychom se s Obadinama nějakým způsobem dohodli a byli bychom kámoši. Naše vztahy nejsou úplně nejhorší. Nejsou úplně nejlepší. Jsme na tom zhruba silově tak nějak stejně. I Knurval jsou na tom líp, teda aspoň, no, co se populace týče. Jenže právě i Knurval řeší největší problém a to, že ze tří stran víceméně, když počítáme Obadiny, jsou v kleštích. Takže já jejich provinciím nedávám příliš dlouhého trvání. No, pojďme dál, tady jenom se tak rozhlížím v současné geopolitické situaci. Ono, zase geo, nejsme na Zemi, že jo, tak to asi nebude geopolitická, ale nějak spíš jako kosmopolitická situace. Dalším adeptem na pojmenování je těžební stanice. Těžební stanice Červený trpaslík, což je super jméno. Skvělýho seriálu. A myslím si, že ačkoliv těžební loď Červený trpaslík nebyla zrovna asi jednou z nejefektivnějších. Díky svý posádce teda. Ono taky mít v posádce Rimra, Listra, Petersna,
další, tak to asi jste toho moc nenatěžili, ale u nás to chodí jinak u Kirlianů, a takže naše největší, na nejlepší těžební stanice se bude jmenovat Č, nebude se jmenovat Č, bude se jmenovat Červený. Červený trpaslík, protože Č prostě v Kirliani neznají. Víte, to tam, dává to tam otazník, no, prostě neznají Č, tak Červený trpaslík. A to je naše nejlepší těžební stanice. No a poslední pojmenování je Plamínek, a to buď to na loď nebo planetu. Jak jsem psal do komentu, tak planeta Plamínek, to je takový nic moc. To ještě trošku zamysli se nad tím. Ale ne, loď je skvělá jako Plamínek, ale myslím si, že máme Ukiru, máme Akiru. Kolonistickou loď asi pojmenovávat nebudu, protože ta za chvilku zmizí. Konstrukční loď je taky taková divná, ale zase se mi nechce jako pojmenovávat jednu z korvet Plamínek. Přece jenom konstrukční loď s náma bude hodně dlouho. Hele, jestli ti to nevadí, tak to bude konstrukční loď. Protože ty korvety jaksi ono pak v příštím konfliktu brzo zahynou, a ono sledovat osudy jedné korvety ze 17 je takové docela nepraktické. Takže přece jenom ta konstrukční loď Plamínek tady, a vidíš to dokonce tady pojmenovaný Plamínek, tak tady s náma bude. A mohla by něco rovnou postavit asi. Jak jsme na tom? My jsme na tom docela bledě s energy kreditama. Máme malý příjem. Tohle co jsem doufal, že pohltíme, nepohltili jsme. Hele, Tatanga, my jsme to vlastně dobili, že jo, minule. Tady nám Akira a Novodur nám tady zkoumají ty trosky už. Takže můžeme Tatangu můžeme osídlit, jakmile teda ho proskoumá Novodur. Počkej, Novodur? Nemáme někoho volného? Nemáme. Ne, tenhle ten je kde? Kde seš? Ty seš tady. Ty zkoumáš tady. Je tady nějaký, tady tropical. To mě nezajímá. No, to je jedna věc. Druhá věc, tahle loď se nám blíží na... Kde máme kolonisty? Kde jsou kolonisti, sakryš? Tady jsou kolonisti. Ty nám jedou na Zarym 2. Zarym 2 bude brzy obydlen. Ale ještě furt nevím, jak obydlen. Jo, možná vlastně minule jsme to řešili, že jo. Říkal jsem tady, že bychom to dali. Sice zabijeme tu jeden society research, ale kdybychom to dali tady, což jakoby taky bylo fajn, tak tady nemáme nic dlouho, než to vynalezneme, to odblokování. A hlavně jsou tady physics research, takže bychom z toho moc netěžili. Tady postavíme energii, máme energii, tady to můžeme taky něčím třeba nahradit, a tady máme minerály, takže budeme mít bonusy, jo, protože ta administrativní budova, která pak dává ten adjacency efekt, tak to dává jenom minerálům, energii a jídlu. Tak, počkej, ale zkoumáme, co zkoumáme. Railguny, ty se budou zkoumat, respektive teďka mají plnou práci s těma troskama. Tady stavíme ten Monument to Purity, což je budova, která nám dává plus 10 happiness, co je docela fajn, protože happiness nám podporuje růst obyvatel. Flotila nám míří tady na Kirill, aby se opravila, protože bude potřeba jí přesunout tady na Hort, abychom na Hortu porazili ty améby. Konstrukční lodě jsou zatím takový mrtvý, protože hold nemám nějaké zaměstnání pro ně. Tady máme ty naše houby. Houbovité houby. Na té planetě můžeme postavit jakousi observatoř. A ta observatoř nám bude dávat society research body. Bude nám dávat buď to 3, ona se taky bude brát energy credit, takže to je docela naprd. Ale bude nám dávat 3 society research za takový jako jenom lehký průzkum z orbitu. Nebo můžeme jít přímo na povrch. To nám bude dávat snad nějakých 6 bodíků. Ale už je tam nějaký riziko nebo něco. A pak můžeme dokonce, což mě pobavilo.
pak můžeme dokonce přeoperovat některé naše agenty, aby vypadali jako místní obyvatelé tady domorodci. Teda jako nechtěl bych být Kirillianem, který projde nějakou kosmetickou operací, aby vypadal jak tady Varelviv. Oni se jmenou Varelvivané. Tak to jako bude asi hodně brutální operace. No ale co to má za následek je to, že oni jak se přeoperujou, už byla opravena, takže první kirlianská flotila, můžeme upgradeovat, nemůžeme, pojede do Chortu. Tak to má za následek to, že oni postupně na té planetě přeberou všechny podstatné posty nejmocnějších jako domorodců tam, těch lidí, jo? To znamená, jako kdyby tady třeba Barack Obama nebyl člověk, ale byl to Kirillian, tajnej. Tak zaberou všechny tyhle ty posty nejdůležitější pro tamní společnost. No a postupem času vlastně vy přeberete vládu nad tou planetou, což je strašně zajímavý. Ale je to poměrně náročný, myslím, že to stojí docela dost prostředků, nebo docela dost, no nějaký prostředky to stojí. Dokončili jsme Power Hub, takže máme ještě větší storage kapacity na energy kredity. Mně zmizelo plus 2? Jak to, že mi zmizelo plus 2? No my vlastně dostaneme energy kredity navíc, až nám zmizí ta kolonizační loď, jasně. Dobrý, jsem vlastně v obraze, ale to je jedno. Co tady máme dál? Hele, tady jsou zajímavé věci. No, myslím, že budeme potřebovat vylepšený deflektory. Ty naše deflektory jsou poměrně zastaralý. A mám pocit, že tady místní sousedé už deflektory asi budou mít lepší. A opravdu by bylo blbý, kdybychom do souboje šli s tím, že naše deflektory prostě nezvládají. Tak, máme tady antimatter power, což je další jakoby reaktor, který můžeme dát k těm modulům. Ale ten co máme, ten třetí úrovně je dostatečně dobrý teďka. No a mining drone laser je v podstatě laserová zbraň, která řeže skrze trup lodi. No, ale to je něco, co prostě nepotřebujeme teďka. Takže deflektory. Moranosi, vyskoumej nám nové deflektory, protože potřebujeme vylepšit naše lodě. Naše flotila, Darlonova flotila musí být technologicky nejlepší tady v našem sousedství. Abychom obstáli mezi Iknurval a Ostrus doskoumá Monument to Purity a Steinbeck si zatím dává načas těma railgunama, ale my je vlastně ani teďka moc nepotřebujeme, máme ty coilguny, ty nám zajišťují docela slušnou damage pro ty korvety a to je docela fajn. Tenhle systém mě fakt štve neskutečně, že to je prázdný, to je taky prázdný, to jsme fakt tady blbej prostor získali, hele, rozšiřujeme se, kam se rozšiřujeme, nikam, tady nic nezachytíme, zachytíme Chort, no Chort je daleko, ale Karastu bychom mohli zachytit, co tady je? To je Debris. Máme nějakou? Nemáme žádnou loď. Debris analyzed. Red lasers, blue laser. No, to je hezký, no. Počkej, ale to by mě zajímalo. To už je asi podruhý, co jsme dostali plus 20% k red lasers a blue lasers. Je to furt těch samých 20%? Nebo už teďka máme jako 40% progresu? Jo, protože ty kultisti měli laserový zbraní, jo, takže my prozkoumáním jejich trosek získáváme jakoby povědomí o těch laserových systémech, jak to funguje a jak vlastně na to, jak to vynaleznout. Ale my jsme poprvé získali 20%, teďka máme další 20%. Sčítá se to nebo se to nesčítá? To je otázka, která mě zajímá. Tak, doma se nám postavilo, co? Jsem odklikl a nevím ani co, to nevadí. Něco se nám postavilo. Tohle co potřebujeme, tady bychom mohli začít stavět Basic Lab. Pojďme do mínusu, to se nedá nic dělat.
Můžeme tady, na co můžeme upgradenout? Engineering a bio. Engineering stejně potřebujeme, takže pak upgradeujeme na engineering. Dobře. Flotila nám letí. Jak mimochodem je docela fajn. Je docela fajn, to jsem teďka právě na tom přišel, když jsem hrál. Když máte takhle hraniční systémy a bojíte se, že vám je napadne ten nepřítel, tak vlastně tady, že jo, jsou tyhle ty v podstatě jakoby cesty příchozí. Jo, vždycky, když třeba tady máme systém Zoldior, tak když budou cestovat do Birzunu, tak tady máme Zoldior. Takže oni přistanou tady, se objeví. A ten počítač, proti kterým jsem hrál, stavil defenzivní platformy přímo tady. Má to jednu výhodu. V případě, že máte stejně debilní pohony jako my, ten warp, tak ta vaše flotila je neaktivní prvních pár dnů, jak jsme tak pozorovali, ale prostě herního času jako pár sekund. Jo. Takže není schopna opětovat palbu. Takže když je tady defenzivní platforma, tak to může tu flotilu docela dost poškodit. Problém ovšem je, že kdyby přijeli odinut, nebo kdyby to prostě neměli, že jo, ten warp měli jiný pohon nebo něco takového, tak tím projedou, vykašlou se na to, třeba odjedou od té platformy, dojedou sem, zničej naši píchu Birzunu, no a Birzun je váj. Takže platformu, kterou budeme stavit, tady budeme stavit asi přímo tady u toho Frontier Outpostu. Flotila 1, něco jsme vyzkoumali a Monument to Purity, můžeme co dál? Hele, můžeme... Tak, můžeme buď to orbitální hydroponický farmy. A, to je docela důležitý, jasně, mně to nedošlo. A, já už to chápu. No, protože na některých těch planetách přece, já nevím, jestli to je tady. Jo, vím. Jestli to je tady, nebo kde to je? Je třeba nedostatek jídla, jo? Tady teďka tak nějak jako zápasíme s tím jídlem. Nemáme jakoby, jo, že třeba, nebo některé ty planety mají strašně málo těch políček pro to jídlo, takže postavíte, máte takhle jednu, postavíte tam populaci, no a to jedno hnedka zabere, že jo? Jedna populace bere jedno jídlo a jo, tak prostě moc nefunguje. A díky tomu, že nemáte přebytek jídla, pomalu vám tam roste populace a ta planeta se pomalu vyvíjí a je to hodně na prd. Když si tam postavíte spaceport a postavíte si tam orbitální hydroponickou farmu, tak ta vám dává plus 3 jídla. To dost může pomoct té planetě. No ale pak tady máme další zajímavost a to je tyhle ty zase odkrývání těch políček. A tady jsou wildlife. Wildlife, máme někde wildlife? Tady to můžeme skoro všechno odkrýt, což je bomba na Dexalon. Na Kluxaredu máme jeden wildlife. A tady je taky jeden wildlife. Tak to zatím asi nepotřebujeme, takže hydroponický farmy orbitální. Dobrý. Flotila míří do Chortu. Za chvilku jsme v Chortu, budeme bojovat. Darlon se pustí do dalšího boje. Mimochodem, jak jsme na tom tady s našima vůdcema. Darlon, 70 let. Darlone, ty bláho, ty jsi dědek už starý. Ty už asi to brzo zabalíš normálně. Guvernér. Máme tady 3 guvernéry. Na 3 planetách. Na každý máme guvernéra, jo. Ono to pomáhá dost. Jenže pak, jakmile teďka vlastně budeme mít 4. planetu, tak budeme mít 4 z 5, pak budeme moct postavit ještě 1 planetu, to nevím kde, možná na Tatanze. To by mohlo nějak pomoct trošku s tím spojením. No ale budeme mít maximum planet, jo. A jak dál ty planety? Dál prostě vytvoříte sektor. Takže vytvoříme třeba tady Romzir, Zarym a něco, možná, nevím, máme to tak blbě roztahaný zrovna. No a ten sektor se spravuje víceméně sám, vy toho tam moc neděláte. Jsem možná měl trošku, ale víte, jak ono je neaktivní,
Takže teďka, kdyby tam byla defenzivní platforma, tak mi to začne docela rubat ty lodě. Tak. Palte! Minuli. A jeden zásah. Palte, Darlo nepal, všechny kanony. Jsou obrovský parchanti. Naštěstí se moc netrefujou. A mají 54% přesnost. My máme teda 100%. Ty kráso, jak je to možný, že je 100% přesnost. To možná ty zbraně, jakože jo, tenhle... Ale přišli jsme o korvetu, Darlo, ne, ty jsi přišel o jednu korvetu. To není možný. Ale žádná jiná není poškozená, to je docela zajímavé. To je docela zajímavé, hele, ti povím. Počkej, tady byly trosky, jsou tady trosky, proč už je to, tohle, oni to mají zabagovaný tu hru, fakt mají ještě tam pár bugů takových malých. Jo, mrkněte na to. Tady máme teda debrý trosky. Tady máme taky debrý trosky, ale na té galaktické mapě se to nezobrazuje. Proč se to tam nezobrazuje, hele. Ty proskoumej, ne, tady tuhle tu vem první, ať víme hnedka, co se děje, tak. A ne. A Kylianská flotila, kam bys mohl. Ty bláho, jestli se tady u neutronové hvězdy nachází, tady se nenachází žádná planeta, tak nic. Je planeta, jako se tam nachází samozřejmě, ale žádná obyvatelná planeta. Jo, můžeme dál někam jet, něco objevit. Tady to je mraky, ale tam nejsou žádný planety, který bychom, ty, oni se tady nějak rozrůstají, ty, tady museli... Co tady postavit? Tady museli postavit nějaký outpost, nebo planetu, že by tam kolonizujou planetu, Continental. Takže se to neukázalo, kde je ta planeta? Tady je ta planeta. Dobrý. No. Tady to musíme teďka nějak urvat, ale nevím jak. No, Darlon teďka nemá co dělat víceméně, protože tady už žádný boj nikde nevidím. Tady leda na Yabetu, ale Yabet nás moc asi nezajímá. Tak si myslím, že Darlone, můžeš jít zase zpátky. Jeď zpátky na to. Dedemovskýho systému. Kirill se staví, tady staví se něco, tady můžeme upgradeovat tohle, čímž nám, hele, prvé ale odblokujeme tohle, bude stát teda 94 energy kreditů. Co tady můžeme postavit? Jídla, tady je jídla docela dost na téhle planetě, to si myslím, že jídlo asi stavit nebudeme. Tam to nahradíme elektrárnou. System survey complete. Tak bych surveynout... Ne. Hele, tady už se to zase objevilo. Bych researchnout tohle. A pak jdi rovnou surveynout tohle. Protože to za chvilku asi zabereme. Já vím, že tady můžu zabrat tohle, tyhle z ty čtyři, ale já nevím, mě se to furt nějak nechce zabírat, protože jakmile on tady něco... Už já to zůstane už naše, nevím. Úplně přesně ještě jsem nezjistil, jak ty hranice fungujou. Ty kráso, ne, to je tak malá planeta. A ještě celá zavřená. Tak to je v podstatě mrtvá planeta pro nás. To jako nemá cenu kolonizovat. To fakt ne. To jako opravdu ne. To je na prd. Tak to je na prd. To je hodně na prd. To mě zklamalo. Construction complete. Co jsme konstruovali? Co jsi tam stavěl? Jo, tohle z toho. A oni ještě tam nejsou, ta populace, my máme jenom dvě jídla, jak to, že máme jenom dvě jídla?
Ach jo. A co druhýho se nám? Dexalon. A Dexalonu. Jo, tady jsem odblokoval tohle. No, hele, zabijeme minerál a postavíme power plant. Jasně, tak. A Karastu jsme pohltili, suprově, suprově. Tady jsme vyřízli trošku do Iknurval. Sebrali jsme jim kus jejich prostoru. A System Survey Complete, Tatanga. To Tatanga je dostá, jako dost napřed, no. Dva energy kredity tam jsou. A ty můžeš jet na Hort. Research a co je tohle za planetu? Tropical Tundra. A kolonie, no, výborně. Tak a surveyní tohle. Takže na Zarymu 3 vznikla kolonie a už se to jmenuje Gellard teda. Populace roste, bude růst pomalu, to bude taková pomalá trošku planeta, to jídla tam fakt moc není. Budeme muset tady postavit farmu hydroponickou, tím zabít ten minerál, tohle z toho odblokovat, zabít ten physics research a postavit farmu. Tam dát novou populaci, která pak vznikne po týhle, ale to je na dlouho ještě, to je ještě fakt na dlouho. Construction lodě zatím asi nic nepotřebuji udělat, já potřebuji tohle to nějakým způsobem spojit. Ach jo, tady jsou Tundra Arctic, Tundra Tropical Desert, Tundra a Desert, hele Tundra, co je tady na, která je Tundra? Rigel 4. Rigel 4 vypadá zajímavě, tady kolonizovat, jídlo, minerál, no minerál možná, ech. Rigel 4 vypadá zajímavě, má to ale jenom 60% habitability, což jako, ech. Chladný a skalnatý svět s kyslíkatou atmosférou. Permafrost pokrývá většinu povrchu, kromě více jakoby teplejších regionů. Stabilní biosféra zde existuje, ale vegetace se většinou omezuje na mech a lišejníky. To mi připomíná ze základky jednu hodinu mech a lišejníky. Ach jo. Dobře, dobrý analyze, co jsme dostali. Hull tissue, jasně. A Amoeba Breeding Program, co to je? Amoeba Breeding Program. Co to je? Já chci vědět, co to je. Research complete, anomaly, jasně, a hydroponické farmy, suprově, hory, Hele, to je nový, jo, to je ono, to je ta Amoeba Breeding Program. Akorát tahle ta technologie, nějak je zvýrazněná, tak ona tady, jak tam píšou, this technology will remain as a valid option until it is researched, co znamená, že ta technologie tady zůstane, nezmizí mi, dokud ji neprozkoumám, což je docela fajn. Tak, co tady máme? Centralized Command. To je docela fajn, protože mi to sníží 10% army upkeep, takže armáda nebude tak žrát mi suroviny. A Army Building Speed plus 25% plus 10% damage. To je budova tohle. To je zajímavý, hele, tak. A nebo hory můžeme. Počkej, tak podíváme se na naše planety. Tady je jedna hora. Jedna jediná hora na Dexalonu tam. Nejvyšší pahorek. To je spíš takový kopec asi. Tady máme druhou horu. Na Gellardu. No a počkej, na Rigelu jsem se chtěl podívat. Na Rigelu 4. To není Rigel 4. Ne, je to Rigel 4. Aha, tohle je Rigel 6, ale tohle je ta obyvatelná planeta. Rigel 6. Tady jsou teda tři hory, ale spíš mě asi tady víc zajímá ten masivní ledovec. Masivní ledovec a bažiny. Noxious Swamp.
To zní chutně. No nic, hele, postavíme, ale tohle to. To je fakt dobrý, tohle. A tohle to se mi taky nabízí, sakra. Můžeme pak postavit Planetary Capitol, což je vlastně jakoby upgrade té hlavní budovy na té planetě vždycky. To je taky poměrně důležitý. Ty bláho, tohle, to bude rychlejc. Tak, Ostrus nám vyzkoumá vylepšení pro naší armádu, aby byla lépe schopná bojovat. Tohle se mi nelíbí, jak se tady rozšiřujou. Ty mají brutální nástup, ty Raltekové. Jaký máme s nima vztahy s Raltekama? Raltek plus jedna. Měli bychom tam mít... Máme tam ambasádu. To jsou lidi, sakra. Hegemonističtí imperialisti. No, dobrý. Tak musíme tady urvat nějaký... Ale jak? Tady nemám žádný planet. Já potřebuji vyzkoumat... kolonizaci tundru, světa jakoby s tundrou, no. A nebo Trant? Co je na Trantu? No jasně, hele, Trant a Rigel. A tady bude masakr, tady není žádný jídlo skoro. Co bychom postavili tady asi. Nic, hele, to je samý plánování, samý kecání. Co tady je? Raltekové tady, kde jsou? Tady, Parchante, s vědeckou lodí. Co tady děláš? To je náš systém, do toho se neser. Ocean World, co on potřebuje? On potřebuje asi Continental Worldy, co? Mi to neřekne vůbec, co to je za svět. Když to nemám. Ale to bude, on bude potřebovat Continental Worldy, protože tady má jediný a evidentně tady má planetu. Desert, tundra, tropical, tundra. Tady by se mu to líbilo, Parchantovi. Ach jo. Dobrý. Construction ships nemusí nic dělat víceméně, protože není co. Aha! Z nějakého důvodu někdo přitáhl asteroid na stabilní orbitu kolem chrasty Ia. Masivní motory. Na povrchu toho asteroidu se nachází masivní motory, ty krásu, což je. A přestože už dlouho jsou nefunkční. Jo, že se tam nacházejí furt, i když jsou už dlouho nefunkční. Kdokoliv tohle udělal, taky ten asteroid vytěžil. Ale tahle operace byla opuštěna nezřídka potom, co byla zahájena. Zajímavé. Tři engineering, dobrý. Tak dík, no. Zkoumáš? Dobře. No hele, jako myslím si, že pro dnešek už to asi stačí, protože tady stejně nemáme teďka moc co dělat, takže budu muset trošku se posunout v čase. Budu muset vymyslet kam, co a jak to obsadit. To je special project, to budu muset najít. A první kyrilianská flotila je teda doma, no skoro doma, jsme nezapomněli, tak. No a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.